Celkem s 9 rychlostními zkouškami se dnes museli vyrovnat účastníci Rally Bohemia. Kopeckému se podařilo během dne na soupeře najet náskok 19,7 vteřiny, což je o něco méně, než se Honzovi daří obvykle. Plus později. 121. Pravá 7 dlouhá. Necelých 20 vteřin ztráty je dobrým výsledkem pro Václava Pecha s Fordem Fiesta R5, který je tentokrát Kopeckému blíže, než jsou Pechovi jeho soupeři. Třetí příčku stále drží Jan Černý s Fordem Fiesta R5, který ale bude muset o bronz ve druhé etapě ještě hodně bojovat. Jen 2,9 vteřiny za Černým je Vojtěch Štajf se Škodou Fabia R5. Tomu se letos na Bohemce daří a dost zatápí dvěma juniorům. Tím druhým juniorem, kterého prohání Štajf, je Filip Mareš, který ztrácí jen 1 vteřinu a na Černého jen necelé 4 vteřiny. První etapu soutěže uzavřely 2 divácké rychlostní zkoušky na autodromu v Sosnové, které byly připraveny zejména pro potěchu diváků a pro televizní kamery, které je snímaly. Jen na těchto 2 rychlostních zkouškách Sosnové nepoznal přemožitele vedoucí muž průběžného pořadí, kterým je Jan Kopecký, jezdec Škody Motorsport. Končí se první etapa Rally Bohemia. Uzavřeli 2 rychlostní zkoušky na autodromu v Sosnové u České Lípy. Teď jsme v Hoškovicích na letišti, probíhá večerní servis. Vysledujte videonovinky a těšte se zítra. Vašku, první etapa Bohemky za váma, aktuálně 2. místo, ale ta ztráta na Honzu Kopeckýho je výrazně menší než na předchozích soutěžích. To nastavení auta a ty jsi v dobrý kondici. Jo, jsme super, fakt se nám to líbí. Povedlo se nám to, jedeme relativně v klidu a auto teďko využíváme a moc hezký. Ty rychlostní zkoušky, které teďka byly, ten ještě vychutnal si ho v tom druhém průjezdu trošku víc. Říkal si, že by tam mohlo být hodně bordelu.
A ten ještě se mi opravdu nelíbí. Je to prostě zkouška taková víc okruhová. Já tohle z toho neumím moc jet, ty táhlý zatáčky. Snažil jsem se jet, vím, že jsem tam dělal chyby takový z agresivity, že byl jsem vždycky na konci špatný výjezd a opravdu ta vložka se mi jakoby nelíbí, takže jsem se jí spíš nějakým způsobem protrápil, ale zaplať pambu, že jsme to zvládli. S tím Honzou teda jedete, dá se říct, takový jako souboj, jsou to nějaké vteřinky, máte mezi sebou teďka asi 20 vteřin. Víš, kde to je? Jako, když by se měl zamyslet, jsou to brzdy, je to výkon, nebo kde si myslíš, že by to mohlo být? Toto tě nepovím. Teďko jakoby, když to nás porovná s Honzou, tak Honza má mnohem víc najeto a má v tom určitě větší jistotu, takže já prostě jedu nějaký svůj doraz takový, že si myslím, že to je snad bezpečný, abych neudělal chybu, ale zatím by jsem asi nebyl schopný víc zrychlit. Tak jo, tak díky a my se těšíme na zítra. Dík. Honzo, krásný souboj, ty, Filip Mareš, Vojta Štajf, taháte se o vteřiny a zítra se bude hrát asi o hodně. Jo, ale jak už jsem to tady několikrát dneska řekl, my si pademe to svoje stejně jako dneska a musí nás to bavit a musíme být spokojený a pak si myslím, že to bude dobrý. Dneska tam byly nějaký chybičky, ráno to nebylo úplně ono, ale zbytek byl dobrý, takže když to bude pokračovat po dém duchu, já budu spokojený. No a je to nějaká jako pohoda v tom autě, nebo když tam cítíš tam nějaký krizičky, nebo hledáš se? Jak to je? Právě, že je to pohoda. Ráno to právě pohoda nebyla, protože člověk jak moc chce, tak z toho pramení chybí a jede hrozně neukázněně. Ale pak ty druhý průjezdy byly prostě úplně v klidu a je vidět, že se dá daleko rychleji, když se pám na Vencu nebo na Honzu, ty prostě jedou jinou ligu. Takže určitě kam přidávat. To ty dva ukazujou, ale prostě my jedeme na co zrovna máme a víc to zrovna nešlo, nebo jenom s velkým rizikem a do toho jsem jít nechtěl. Zítra začínáte na Lobči, pak se pokračuje Setnem. Co tady ty rychlostní zkoušky jsou pro tebe nějakým způsobem jako mimořádný? Říká se, že kloužou. Tak kloužou. Ale dneska taky klouzalo víc, než jsem čekal. A zítra si myslím, že bude hodně klouzavý. Na druhou stranu jsou to RZ-ty, které se jezdí často, nebo ten Vinec, to je taková klasika. Myslím si, že už možná i trošku přežitek, že by to možná taky chtělo už nahradit tu RZ-tu, nebo aspoň jeden rok jí nejet. Ale ten zbytek není špatný, staroměstská pro lidi, takže dobrý, já se moc těším. Bude to zase úplně něco jiného než dneska. A ta staroměstská zítra, ten konec do toho úzkýho, dobrý? Je to trošku úzký, no, jako moc prostoru tam není. Tak dík, budeme se těšit, budeme se tam podívat zítra. Dobře, jděte. Filipe, co vařej u Krestu, tady takhle v cateringu, jsou to nějaké valašské frgále, anebo ti uvařej nějaký normální evropský jídlo? Já jsem to ještě nestihl ani zjistit, takže já už jsem tam šel nakukovat pod pokličky a zatím nevím. A bude se ti dneska večeřet s chutí? Jo, není důvod nevečeřet s chutí a za náma dlouhý krásný den, my jsme si ho užili. Máme zase hodně o čem přemýšlet po dnešku a doufám, že zítra začneme rychle. Ten den byl krásný, ty rozestupy tam kolem vás jsou taky krásný, jako pro nás, pro diváky. Honza Černý blízko, Vojta Štajf. Honza Černý říkal, že to neřeší, že si pojede to svoje a Vojtu Štajfa toho motivuje. Jak to vidíš ty? Já nevím, jako já jsem závodník, takže samozřejmě to řeším. Jako to třetí místo je blízko. I daleko, jak se to vezme, prostě samozřejmě priorita je řešit sám sebe, svůj výkon a když tam všechno bude dobře, tak věřím tomu, že na tu bednu máme, ale samozřejmě do těch výsledků koukáme, jsme tady od toho, aby jsme závodili. A když tě zítra porazí Vojta Štajf, co si řekneš? No, že jsem asi byl pomalejší a budu přemýšlet o tom, kde to hledat. A Honza Černý? To samý. No a zítra kluský rychlostní zkoušky na začátek, Lobeč, Cetno, ale ty je znáš dobře. No tak dobře, jak párkrát už jsem tady startoval, Lobeč jsem měl jednou, ale jinak ty RZ-ty si myslím, že známe jako všichni a třeba Vojta Štajf, nevím po kolikátý tady jede, ale asi bych si troufnul říct, že Vinec bude znát líp než já a uvidíme, jako. Tak jsou to klouzavý těžký zkoušky, no bude to náročný. Děkuju. Vojto, jak vám tady vařej? No tak máme starýho mazáka, Pardála, Frantulanta a ten vaří skvěle. Co to je? Polívečka. Taková s hráškem, nic těžkého, aby se mi zítra dobře jelo. Možná potom budu trošku prdět, ale jinak to bude dobrý. Polívka šašolová, jo teda? No, šašolicovou polívku jsem měl za 47,60. Možná se to zítra bude hodit. 3 vteřiny před tebou, Jeníček. 2,9 teda si myslím, že to je přesně. Jo. 3 vteřiny. U nás to jsou 3 vteřiny. My zaokrouhlujeme nahoru. Dobře. A vteřinu za tebou, Filip.
takže bude se hodit trošku nějaký pohon navíc. Hele, já myslím, že to je skvělý, že ten souboj o to třetí místo není mezi dvěma, ale dokonce mezi třema posádkama. Někdo z nás samozřejmě bude tahat za ten nejkratší konec provázku, ale krásně jsme si dneska zazávodili a myslím, že i kluci jako si to užívají a nikdo z nás neudělal nějakou zásadnější chybu a každá sebemenší chybička někde nedobrždění, tak asi bude rozhodovat. Takže zítra budeme závodit od znova, no tak se do toho od rána zkusíme obou zase jako dneska. Bude to zítra těžší třeba na ty brzdy, zrovna ten vinec, ono se to vlastně dneska jmenuje cetno, ne? Nebo tak nějak, ale ten vinec, ten klouže je zasuchané. Tak nesmíme se bát, ono to klouze všude možně, jako nějak tak, no, tak a já ne, takhle, já si myslím, že se bude rozhodovat ve městě Boleslavi, kdo se bude bát mín těch obrubníků, no. Ten závěr tam, to je hodně do úzkýho, ne? No tak, my jsme si s Marcelou říkali, když jsme trénovali, že jako tady asi prodáme ten skok na tu cyklistickou stezku tam dole u toho zimáku a my to nebudeme moc udělat, my to budeme se podržet. Se přijdem podívat. No, přijďte, přijedeme bez nárazníků, tak aspoň to bude důkaz, že jsme to podrželi, no. Dík. You passed the first leg of Rally Bohemia. How was it? Really tricky, much more difficult than in Šumava, and grip is changing a lot, and there was some cuttings and mud places, so really challenging day for us. If you see times of Jan Kopecký, what are you imagine? It's quite crazy, of course. He has a lot of experience from here, and experience is the thing what we also need and what we are getting from here, but yeah, really impressive. And what about the next stage? Will be there any changes of setup your car? Small changes, yes, but we go to have a good sleep and reset ourselves, and we'll start a new day tomorrow as in Šumava we did on Saturday. Okay, thank you very much and keep pushing. Thank you, we will. Štěpáne, vypadá to, že to asi jede v té Sosnoví, tam ten čas byl, a co na těch ostatních RZ-ách? Kdyby se jde jenom takovýhle opičárny jako Bondy a to, tak jsme na bedně. Takový český kemblok? No, to ne, ale tam na těch aspoň kde víme, co, tak pak ještě to nějakým způsobem poberu, ale samozřejmě prostě jet v tom lese, věřit rozpisu a to je něco trošku jiného. No tak věřit si v lese, jet podle rozpisu, to si myslím, že ty asi jako umíš trošku. A věříš tomu autu? No, ještě úplně ne a ono nevěří někdy ani mně přijde, no, je to takový jiný, ale vepředu jede se hodně rychle, takže i ty časy normálně si myslím, že jsou nad naše očekávání, protože prostě jsme do toho opravdu sedli a poznáváme to. Teď to odpoledne jsme se cítili v autě daleko líp, to dopoledne bylo ještě takový jako nahoru dolů, odpoledne lepší, s každým kilometrem prostě to člověk chápe líp. Zase si sesednul z toho gauče, jak vždycky říkáš, jo? No. Přemýšlel jsem dopoledne, že jsem na něm měl zůstat, no, ale tady se mi teď všichni smějou, že fabrika konečně dostala. Všichni říkají, že ta R5 se řídí docela hezky. Já nevím, jak je to v porovnání třeba s tím Peugeotem, co máš doma? No nevím, mně se řídí líp ten Peugeot. Takže zůstáváš prozatím u značky Peugeot. Určitě, ale já jsem rád, že jsem dostal tuhle jakoby příležitost prostě se zase zažít moderní auto, aby člověk měl ten věm v hlavě a samozřejmě díky týmu Romana je to hrozně ulehčený, protože prostě to je profi tým, dobrá parta kluků a člověk jako opravdu sedne do auta a nemusí přemýšlet o nastavení, jenom si dolaďuje jakoby detail, takže my se musíme zžívat a tohle to je velký ulehčení toho, že prostě je všechno připravený tip-top, jak má být. Ty už tady před pár lety se Škodovkou startoval, tuším, že to byla S2000 nějaký 2010, 11, něco takového. Jaký to bylo? No, tak to bylo podobný nám, my jsme měli problémy s řízením, že co si pamatuju, tak jsme jeli jenom nějak tu první etapu a z toho jsme jeli polovinu vložek bez serva, že nám tam rupalo servo. S2000 mě přišlo jakoby závodnější, áčkovější podvozkově, ale nejela, tohle to je lepší. Mareš tam dělá kraviny, mladý kluci, no. Hele, těšíme se na zítra. Já taky snad už. Díky. Honzo, jak se ti sedí takhle v takovémhle gazíku? No, zkusím tady přes pole teďka, tak uvidíme. Ta dnešní etapa procházíte tím jako nůž máslem. Nicméně, nicméně až na tu Sosnovou, to chci říct, kde to tam chybělo? No, v prvním průjezdu tam se málem trefil betonový svodidla, protože tam jedna zatáčka strašně kouzala, vůbec nevím proč. A v tom druhém jsem zkoušel na čas a nepovedlo se to, nějak nám to trošku nezatáčelo, protože to mám nastavený spíš na ty lesní úseky a v Sosnoví jsme dlouho nebyli už, takže je to znát. No a co se zítra, začíná se na Kluský, Lopči, potom ještě Kluzčí, možná Cetno? Tam by to právě mělo fungovat, to nastavení, kdy máme na tom autě, takže se na to těším. Tak jo, tak my se budeme dívat, jestli to vezme přes tu louku tady. Radši ne. Čau. Ve druhé etapě to bude ještě velký boj.
Sledujte video novinky a my vám aktuálně přejeme krásnou dobrou noc.